Žádný rozměr nemá nulovou toleranci. Záleží na přesnosti měřidla. Čím užší je toleranční pole, tím dražší je výrobek. Nepředepisujte zbytečně přesné tolerance. Při určování tolerance vycházejte z funkce součásti. Zpočátku se při tolerování řiďte osvědčenými vzory. Až získáte zkušenosti, tolerujte dle vlastního uvážení. Uložení ovlivňuje funkci součástí, jejich životnost, ale také cenu. Při volbě uložení používejte doporučení, která jsou uvedená v některých strojnických tabulkách. Toleranční soustavy byly vytvořeny na základě požadavku zpřehlednění systému uložení a následného zefektivnění výroby. Předepsání geometrické tolerance je pro začátečníka velmi obtížné, protože předpokládá určité znalosti a zkušenosti, které lze nabýt po delší praxi. Důsledky geometrické nepřesnosti jsem se snažil ukázat na nerovnoměrném rozložení paku v uložení čepu.